O můj bože, Gubol, vidíte to? Interview, negr. To večeři. Zítra k svačině budu mít párky. Děkuju. Jump, dělej jump. Ich bin svarta, jdu dolů. Ich bin tu. Jau. Oj, tady asi někdo umřel. Oh. Kost, asi z Franty, jo. Takže dneska tady máme učíme youtubery parkour a pan Metlička na nás při natáčení zaútočil. To je fakt hajzl. A zaútočil na pana Sisa. Ajajajajajajaj. Já mu dám interview, pane Metličko, interview. Co si myslíte o nové kampani pana Miloše Dobrmana? Aj. Pane Metličko, interview. Pane Metličko, já chci interview. Já chci interview. Pomalu, bacha, uteč. No, žiju. Takže. Koukejte, tady na mě útočí tady ten čurák pavouk. A plivé na mě nějaký sračky a já jsem se tady kvůli tomu staknul. Postu. Brtaba je negr. Jo, neskáče. Něco tady bublá. Takže hoši, já jsem Martinovi ukradl.